Dámy a pánové, já se na to vítám vás už videa a dneska to bude možná zase kratší. Poslední dobou jsou ty videa zase krátký, že? A zase se snažím vydávat častějiš. A snad to ani nevadí, že jsou zase tak krátký. Mezi tím, když nevydám videa já, tak můžete samozřejmě že koukat na Karlose, na Matyho, na Bezruče, na Máťu. A odkaz na všechny máte v popisku videa. Nicméně našel jsem tu Ankylosaura, jelikož už fakt jako hodně ho potřebu, jen dát na pazourek, abych měl ledek. A z ledku pak měl střelný prach. Tak ho potřebuji na kov a na krystaly a na taky chujoviny. A je to 145. Takže ho beru, naštěstí hnedka tady pod baráčkem jsem našel. Jak vidíte, tak baráček jsem trošku zvětšil, jo, ještě mi tady chybí dodělat střechu. A tady to mě teďka hoří, jako jsem s Matym jsme rozmnožovali teda ty vyverny naše. Já tu vyvernu teda tam furt mám, jo, tu svoji mám ho u něj a čekám, až se připojí. Oni se množili docela jako dlouho, přes noc respektive, reálně přes noc. Takže mám tady 4 vyverny jako mláďata a pustám tam možná ještě jedno vajíčko, i když ne. Takže udělal jsem si pár kryopů. Udělal jsem si jich konkrétně 6, z toho už jsem měl od toho, od Karlose, tady mi teda jeden kryopod chybí, pokud se nepletu. Jo, tady ještě vyverna. Tady je to 88, který jsem možná zbavím, ještě uvidím, ale mám tu 94, 94, 88 a 97. Já je reálně asi nebudu nějak se potřebovat, ale na deadwormy si myslím, že pak budou docela parádní. I když já už mám takový jiný způsob na zabíjení deadwormu, respektive myslím si, že mi potom všichni umřou, ale myslím si, že to bude zábava. Nicméně, já teda bych měl mít všechno, nemělo by být potřeba za stolik šípů, koukal jsem ho na nějakých 27 nebo tak nějak. Já se teda ještě najím, tady. Zatím teda jsem ještě na bobulích, jo, ale ještě jsem vám chtěl ukázat víc věcí, co jsem tady vlastně udělal. Už jsem tady budu mít tak nějak hotový, na to se vám v příštím díle nejspíš, mám tady i skříně, možná ještě tady v tom díle uvidím, jak to tak budu tíhat natočit. Tak, spinka, já teda skoro jsem umřel, jelikož je tu fakt vedro a i přesto, že mám celý oblečení, tak tady umírám. Nicméně, a teďka počkám, až vyhladoví. No a ozvu se vám, až bude dost vyhladověný a společně ho zvedneme. No, jinak od, takže. Vzal jsem si zase pár vajíček tam od Matyho. Ale je tu vyverna, kolikátka to je? 95. Já ji claimnu a odevdu si ji dál, je to teda samička, nicméně tady mám už další vyvernu, 97, to je ta 90 samička, za chvilku budu chtít imprint, ale teď mi jde o to, že chci dát tady Ankylovi bobulky, protože už bych, že je dost vyhladovaný, no, uvidíme, jestli to bude stačit, nicméně necháme ho tady zatím to, a jukneme se, jaký má barvy tady ta vyverna. Ukáž, jak seš na tom s barvama, protože jestli, no, taková obyčejná, no, no, takže bohužel, se o tady tu vyvernu, musím postarat. Takže Ankylo se furt ochočuje, když si podíváme, tak ještě kousek zbývá. A já jsem si řekl, že bych se mohl zatím rozmístit takhle ty skříně, rozmístit a ten soustruh. Takže teďka ten soustruh, ten je celá hovado, takže doufám, že třeba takhle to bude dobrý. Nice, bomba. A teďka se podívám, co je potřeba na grill. OK, takže jenom v pohodě, oleje mám hodně. Generátor, elektronika, metal ingot, OK, tak v pohodě. Trezor zatím nepotřebuju. Jo, tady je lednička. Krystaly, polymer, jo, ale takže jenom v pohodě. Elektronika, tak to stačí zabít buď pár dinů, anebo co na tom potřeba. Jo, silka perly. A tak ty nejsou tak těžký sehnat a hlavně zabiju pár tech dinů a mám ho dost. A polymer prostě poletím na poušť a pozabijím pár, tomu říká těm hňupům. Mantis. Uvidím, jak mi to bude stačit. Možná sem pak dodělám ještě ty skříně. Nicméně tady budu mít prostě nejblíž šutr, dřevo, prostě taky ty těžký ty materiály a ten musím tát od někud dál. A rovnou si vlastně můžu, jinak udělal jsem si pušku, takže budu si pak že vyrábět i odpalací šípy, šipky, abych mohl jít na do Edika. Protože vždycky, když ochočuju velký levo dedika, tak se mi týpek zbudí, nebo spíš se schová do té kuličky, když už to ochočuju kuší. Nicméně Ankylo už bude snad za chvilku zuru a hele, chvilinka už jenom a bude zuru. Já se teda podívám, co potřebuji ještě na ten grill a ledničku a takhle, že bych to ještě dneska rovnou
udělal tady v tom videu. Je potřeba cementová pasta, což nám nejspíš žádnou. Jinak, dodělal jsem ten strop, jo, jsem si teďka vzpomněl. Okay. Takže, no, mám, chtělo by to ještě jeden moždíř možná, protože už tam dřevo ty vole v tom. Nějak mi to nestačí. Krpaně, kámen potřebuju, hodně kamene teďka, jsem rád, že ho mám 8 jenom. Potřebuju chytin a keratin, což chytin je taky tady úplně easy získat. A zase půjdete na mantisky, že jo. Ne, panové, a máme ankylosaura, parádička, já tady dodám ještě levely. Ukaž, jak seš na tom. 4060 HP, 36 nosů, 350,5% damage, tak hodně ne, nebo se mi to zdá. No nic, krpání, máme nový přírůstek do rodiny, ještě si se na něj udělám rovnou sedlo a můžeme začít těžit kov, fakt jakože pořádně ve velkým. Teď to chce ještě dedika na kámen a budu mít vyřešený jak kámen, tak i dřevo, tak kov, prostě všechno. Nějaký ten benzín už tu máme, takže to rovnou hodím na něj. Takhle, cementová pasta už bude, ještě ne. No, nebo už je? Já, už je bomba. Krpáně není kov a jelikož mám ankyla, tak poletím na kov. Já se tady juknu, jak dlouho chce imprint, za minutu 40. Nicméně jdu si vytvořit grill, protože už na ní mám tady všechno. A ještě lednici, ano, to potřebuju. Krystaly a polymer, není žádný problém. A můžu rovnou dělat generátor, že jo, když jsem u toho. Můžu rovnou dělat i tohle, ona jeden i tenhle. A jo, dřevo. Tak rovnou udělám i tady tu budku, ať rovnou může fachat i ta. Ne, do prdele, ne, na to budu potřebovat dva kurfa. To je debil, no tak to jsem neviděl. No, tohle jsem chtěl. No i zase tam kluku, jestli někdo bude generátor. A grill teda chci dát sem, takže tady to zvednu, tady stejně by v tom nic nemělo být, ano, krása. Tarbíku typ, pojď zatím třeba tamhle, anebo tam, když je to jedno. Ten place třeba takhle, bomba. Krása, nebude vyčuhovat, nebude výtečně. Výtečně. Takže udělám ještě ledničku, elektronika, do prdele, já jsem tam letěl kvůli tomu. Co tady je? Co mi jde po parasaurovi? OK, takže tak, tady to chce ještě trošku vymyslet. Že tohle není dobrý. On se sem ten parchan dostal, takže já sem potřebuji ještě takhle jednu bránu. A to nebude problém, to bude v pohodě. A na druhou stranu se taky určitě ještě jedna hodí. Nicméně já jdu rychle zabít něco, s čím mi padne jedna pojebaná elektronika. Já vím, že bych si ji mohl vyrobit, ale to je... Asi to udělám. Přece jen jedna elektronika mě nezrujnuje, že jo. Frič, pojď, bomba. No tak, a teďka to... Nejradši bych ten generátor mohl dát sem takhle do rohu. Takhle, když ho sem nějak položím, to bude vypadat. Dobře. Vypadá to zajímavě. Nikdo neříká, že to musí být finální produkt, že? Netuším, jak se to položilo. Taky netuším, jak se to položilo. Nicméně, když vemu ledničku a dám ji třeba takhle sem, vemu si tu benzín, který... OK, nějaký tu je. A když nechce, aby mi tu byly vidět ty kabely. Jo, no. No, možná ten generátor pak dám asi sem a tu ledničku hnedka vedle. Nebo to ještě nějak budu muset vymyslet, no. Ale... Asi v pohodě, to se nějak ještě vymyslí, zatím to nechám prostě takhle a do grilu si dám taky pár tady trošku toho benzínu, teď bude stačit úplně v pohodě a tím budu mít už nějaký maso, 5, výtečně, ale teď jsem zabil toho raptora, Thorny Dragonem, ten bych mohl, no to asi ženo sežral, že? A vy nebudete mít žádný maso u sebe, sakra, no nic. Tak ještě něco pozabijem a já se s váma asi pro tato video rozloučím, doufám, že se vám líbilo, pokud to budu strašně moc rád za like, za odběr, za komentář, za zvoneček, za sdílení, já se vám potěším další videa, do té doby se mějte parádně a zatím čus.